Takže ahoj lidi, dneska zase bude tutoriál, jak si cracknout Bandicam, prostě abyste mohli mít celou verzi, prostě, že nemusíte natáčet jenom 10 minut, protože nemáte koupenou verzi, ale my si žádnou verzi kupovat nebudeme. My si to normálně stáhneme a budeme na to potřebovat tento souborek. Dám ho do popisku. A potom teda dáte stáhnout, mně se to stáhlo tady, přetáhnete si to na plochu, vypadá to nějak takhle, tady ten keymarker, a dáte spustit, dáte, ano, když nedáte spustit jako správce, tak koukejte, co se stane. Prostě tady nebudete mít Bandicam, font, nix, needed. Musíte to spustit jako správce, takže to slyšeli, tak se omlouvám. A vidíte, máte tady hnedka to registr a dáte sem třeba 885, nevím, no, blbosti, no, teď, tečka, email, no a potom už jenom dáte tu blbost, ten registr a tady vám napíše, já vám to ještě ukážu na mém e-mailu. Jo, a musíte si vypnout Bandicam. Musíte si stáhnout jakýkoliv Bandicam. Dám ho taky do popiska. Jak si stáhnout. No prostě dám Bandicam jako nastažení. Ten si nejdřív stáhnete, stáhnete si tento soubor a teda spustíte ho jako správce a budete tam mít takovýto registr a blablabla. A prostě máte takovou tu verzi. Poznáte to tím, že tady budete mít asi napsáno neregistrovaná verze, jo? Ale hlavní bude, že když tady nebudete mít nahoře takový logo, tady jak je www.bandicam.com, když to tam nebudete mít, tak jste to zvládli v pohodě a já bych se zatím s váma rozloučil a čau. Snad se vám tutoriál líbil. A jestli vám to nebude fungovat, tak to zkuste ještě jednou, ten Bandicam vypnout a ten keymarker. A tak to by teda z dnešního videa bylo všechno a já se s vámi loučím. Čau!